zdravíme. Vítáme vás v této trojici. Roman Šácha, Lukáš Umelka. Ahoj. A budeme dnes testovat Malawi Papadiu, alebo aj Malawi Picante. Ako uvádza Omo, Lukáš, je to z to africká odroda z Malawi. Bakátum. Bakátum. A teda tiež tá pálivosť okolo 50 tisíc, 30 tisíc. To uvidíme. Menej uvidíme. Těžko říct, to není nikde uváděno. Vyskúšáme. Pozrieme sa donútra. Typujem, že tam zase bude veľa semena. Bude to taká tá paprika hrubostnejší. Ty kokos. Však to polka papriky je semena. Mm. No, zhruba. Jak sa firmka plná semena. No, potom budeš na druhý den na záchode plakať. Bude blíka ruku. Tak, dobrú chuť. Dobrú chuť. Křupavá. Čamnatá. Pěža. Sladíčka. To radost. Strašně sladíčka. Palivost taká jemná, úplně. Úplně minimum. Zatím tam převažuje úplně ten cukr a ta ovocná chuť. A už trochu začíná hrát na špičce jazyka, u mě teda. Zahrievá dobre, ale ta palivost je taká... Taká, je to paprika fakt, že na volnou konzumáciu. Taková jedna hubka. Do šalátu například. A nebo zavařit asi díky tím semínkem, aby to zmíchlo. Dobrá, no, na zavarenie. Je to něco jiného, nového. A velmi chutné bakatum. Nemá to takovou tu voňavku v sobě, to nechutnou. Tu nechutno. Tohle je taková... Jako například Bishop's Crown, to nechutnou. Tohle je takové neutrální hodně. Jo. No, už nám už to nepálí. Vůbec. No. To nemalo jim 50 tisíc, to mělo tak 5 tisíc. 3, no, to 5. Už, to možná neměla ani ty 3. Tak, to také ještě. No tak, tady nejde o pálivost, tady jde o chuť v tomto případě. Ano. Není to len o tom konzumovat superhoty. Vzrůstově to není moc velké, má to tak metr krát metr maximálně. Zraje to dlouho, ještě teď to dozrává v tuto dobu. Vlastně máme říjen, oktober. Takže... Ale jo. Zajímavé. Souhlasím. Chuť velmi dobrá, chuťovo lepší, myslím, že než to AI. Ano, je to méně takové voňavkové, bakátové. Kdo nemá rád bakátum, tohle by asi zvládnul. Myslím, že ano. To je taká, to by dál. Pálí vlastně pro děti, takže ideální. A takové to domácí křupání. A dál by se klidně použít v větším množství na vareně. Do salátu, ale... Vyhází první ty semínka, protože se... No, to... je tam toho vela. Tam toho dost. Dobrý. Už nepálí. Dobré, tak to je z tohoto videa všetko. My se vidíme u dalšího. Čili zdar. Čau.